Co je? Dobrý den, pane Landovský, tak jsme tady. Dobrý den. Čekali jste hlavu koně, ne? Dobrý den. Mirka Dořáková, dobrý den. Dobrý den. Tak jsme tady. Dořáková. Pohledná ženská, že? Vy jste tady, tak si sedněte, nebo pojďte dál, nebo jak? Tak já si tady dřepnu, pojďte ke mně. Mám jít vedle vás? No jistě. Dekorace, krásná. Jak dlouho bydlíte tady v Kytíně? Tohle to jsem koupil asi 97, 98. Já jsem odcházel 79 v lednu a vrátil jsem se 89 v prosinci. Já jsem dostal normální rakouskou penzi. Byl jste výborný herec. Jaká role byla pro vás ta stěžejní? Co pak vím. Já to neměřím. Nemáte nějakou nejoblíbenější? Neměřím to jak. Měřím, no, hrál jsem a všechno jsem to už spíš zapomněl, jako co to bylo. A na nějakou si vzpomenete určitě? No já jsem točil do toho roku asi 83, pak jsem dostal zákazy. Čili jsem hrál v divadle ještě asi dva roky. Sem tam jsem něco točil a pomaločku to zakazovali všecko. A od takového 83. už jsem nedělal nic. No a když jsem přišel sem, pak už přišel Zdeněk Syrovej a říká, že bych chtěl natočit se mnou Černý barony. Pane Landovský, a ještě nějaká rola, kterou byste si chtěl zahrát? Co bych se chtěl zahrát? Já jsem nikdy v životě nehrál. A na to jsem hrdej. A když začnu hrát, tak to nechám. Protože to je pitomost. Člověk má sdělovat to, co ví. A když to neví, tak ať to nedělá. Ať to dělá Jandák, no. Jaký si myslíte, že jste člověk? Jste pohodář nebo spíš třeba někdy i problémový? Já jsem jenom problémový člověk. Myslíte si o sobě, že jste problémový? Nemyslím, vím to. A kde vznikají ty problémy? Proč problémy? Kde vznikají prostě věčným rozporem s tím, jak mi říkají lidi, co mám dělat a jak to mám dělat. A já sám dobře vím, že když to má jít ven, když mám něco říct a sdělit, takže k tomu musím mít prostor. Protože nechci být hercem. Herci jsou v seriálu. Pane Landovský, ještě jsem se chtěla zeptat, co vy a vnoučata, teď vy jste několikanásobný dědeček. Berete si vnoučata, jezdíte s nima někam? Vy jsou to rozpělí lidi už. No to nevadí, to neznamená, že nemůžete... Jak beru, no tak... Jako kdybych je hodil do školky nebo co? Ne, jestli třeba s nima někam jezdíte. To moc ne. Pane Landovský, ale povězte mi ještě, tam máte nějakou kočku svoji. Kterou? To je vaše. To tady není, to tady jsem natáhla, ta milovník, ta nemá oko. Pojď sem ty. Jak se jmenuje? Kočka. Ona je nějak jmenuje dokonce. Já na ně nejsem zlej, protože tahle nemá oko a ten zrzavej zase někam zrhnul. A vám není smutno, když jste tady celý den sám? No, trochu nejsem se. Zavolám, někdy přijde sestra, že jo, to bydlí tady za hrobem. To jo, to... ale jestli vám není smutno, když třeba by tady s váma ještě mohl někdo být. A to je nabídka. Ne, to není nabídka. No proto. To je hezký ovšem. No tak já, no nabídku 75. To už bych si nedovolil. I když bych řekl samozřejmě, ale nedovedu si to představit. No tak tady takhle žiju, takhle tady žiju, umírám, no. Takhle tady umírám. To snad ne ještě. No ještě ne, ale zítra.